Ty jsi nehledal nikdy partnerku mezi sportovkyněmi? Já jsem vždycky měl břicho. Aha. Takže ta sportovkyně řekla, že chce mít někoho, kdo tady má... Že chce mít sportovce. Jo, že no. Chce mít sportovce. Tak Jirka to zná. Jirka se tady ošívá. Ale kravatku. Dělá na sobě. Jako já jsem vždycky chtěl mít baletku. Já jsem chtěl mít vždycky baletku. Baletku, jo. Jo. No. Já jsem trošku nervózní, co přijde za otázku. No přijde za otázku, tak ty zastupuješ spoustu fotbalistů. Už i fotbalistek, tak jestli třeba práce agenta může být i najít toho vhodného partnera nebo partnerku těm fotbalistům. Tak to bychom se určitě neshodli, takže tohle se radši, to jde mimo mě. Počkej. No, jako no, kdybych se jako do toho zapojoval, tak no. Bychom se asi neshodli na tom, co to, jak to někdy dopadne. Jo, takhle. Ale ne vždycky, samozřejmě. Teď to můžeš říct, ty, co zastupuješ, tak většinou ta rozhoduje doma ta žena u těch fotbalistů? Nebo vždycky rozhoduje? Poslední dobou se dá říct, že většinou rozhoduje ta žena. Jo, takže něco jako u Tomáše s Luckou. To si nemyslím. Ne? Takže něco takového, jako máme tady Real Madrid, ale počkej, já zavolám domů. Dá se říct? Dá se tak říct. To je rozdíl. Jaký je Tomáš tenista? Tak teď už lepší a lepší, když má mě, že? A jako maká na sobě? Maká na sobě? Maká. A že si opravdu už i zahrajete? No, docela jo, musím říct, že se hodně zlepšil. Trošku z té forehandové strany to pořád pokulhává, ale... Takže má lepší backhand, jo? No. Takhle mohl by k tomu Tomáš něco říct? Ne. On by chtěl, ale nemohl. By chtěl, ale bojí se. Já to znám. On vždycky říká, že jsem hrozně přísná trenérka, tak teď jsem ho pochválila. Tak prej forehand ti nejde úplně ještě. Ještě mě ho nenaučila, no. A naopak? Zkoušela za hokej? No, mockrát mě na led nevzal. Byli jsme pár, to nemělo smysl, tak jsme přestali. Mě bavilo jenom bruslit, že? Takže ne, pak tak jsme dělali toho... srandu, že tam nadělám nejvíc koleček z celého Kladna. Výhoda v uvozovkách je, že si nemůžeš, že jo, pronajmout hokejový staďák, je jako složitý, že jo? Není to úplně jednoduchý, ale... Milane, ty jsi se ještě nevyjádřil k tomuhle tématu. Já to mám doma v pohodě. U nás rozhoduju já, takže já jsem v klidu. Jo? Ovšem, jo? Ovšem. A hledal jsi taky svůj protějšek ve sportovních sférách? Tyjo, kdybych ti mi řekl, že jsem hledal já svůj protějšek. No to mi teda řekni. Nemůžu. Ty se za to stydíš? Nestydím, ale moja dělala v baru, že? V Belmondu? Ne. No a co, tak dělala? Dělala v baru. Dělala v baru a snad chodil na kafe, že? Určitě. Po zápase. No, a jako, tak, se jako se chodívá, jako se chodí zápase normálně, do baru na kafe. No a tam jsme se zčuchli a jsme spolem. No, spolu. To, jo? To bývá docela častý, ne? Jasně, tak já myslím... Bary že... anebo kadeřnictví. No, nebo v cukrárně, vole. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.